kolbišti se nám představuje Markéta Jiránková, Porta z fyzického klubu Kosova Hora, dále se představí Pavlína Pínová, Rony a Nováková Marie Santana. Zajistila rozeskakování této celkové soutěži. A zdravit předvěř rozhodčích přijíždí Pavlína Pínová Rony. A do rozeskakování má zvoněno Markéta Jiránková, Sportou z fyzického klubu Kosova Hora. Připraví se doktor Karel Čadil Gion. Výsledek dvojice z Kosovy Hory. Markéta Jiránková, Porta. Aby nám přivedla ke slavnostnímu dekorování nejúspěšnějších 5 účastníků skokové soutěže Z Krokově startující prvním rokem. Sponzorem této soutěže je firma pana Poncera La Lumial, dále Autokvama Servis, pana Kvasničky a pan inženýr Belza, Flop Kosova Hora. Takže tito sponzoři věnovali ceny do soutěže číslo 1. Jejíž vítězka nám právě předjela předvěž rozhodčích. Je to domácí závodnice Markéta Jiránková, sedletlisny Porta. Takže hned první soutěž se domácím vydařila. Gratulujeme. Vítězku dekoruje člen sboru rozhodčích, pan Pešek. Na druhém místě této soutěži bude dekorována Andrea Primlová v sedletlisny Seniorina, jezdecký klub Poříčí nad Sázavou. Dekoruje člen sboru rozhodčích pan Luboš Braný. Třetí místo vybojoval Pavel Tichý s koněm Démon z jezdeckého klubu Přibyšice. Dekoruje hlavní rozhodčí pan Perníček. Na čtvrtém místě v této soutěži bude dekorován doktor Karel Čadil s koněm Gion, jezdecký klub Ferdinand Benešov. A konečně na pátém dekorovaném místě Petr Perníček s
koněm Delta, jezdecký klub Heroutice. Takže toto je 5 nejúspěšnějších mladých koní startujících prvním rokem. Gratulujeme vítězce i všem umístěným. Děkujeme za pozdrav a prosíme o předvedení čestného kola. Přejeme ještě mnoho úspěchů v dalších soutěžích a celé kariéře těmto koním. Sponzorem této soutěže je firma pana Poncara La Lumial, dále Autokvama Servis pana Kvasničky a dále pan inženýr Belza Flop Kosová Hora. Zdraví vás vítězka první soutěže Markéta Jiránková, dále Andrea Primlová, Pavel Tichý, doktor Karel Čadil a Petr Perníček.